Dobrý den, dámy a pánové. Tady nejde jen o to, čemu se říká solární tunel a tomu, že tam možná došlo k nějakým zločineckým nebo jiným spiknutím. Myslím, že co je klíčové, je, že bohužel ten solární tunel či jiné aktivity vedly a vedou k tomu, že se v České republice dramaticky zvýšila cena elektrické energie pro domácnosti a pro firmy, a to takovým způsobem, že firmy mají problémy s konkurenceschopností a tedy se zaměstnaností a rodinné rozpočty samozřejmě velmi trpí. Myslím, že to nejde nějakým způsobem zamést pod koberec a je potřeba odtajnit všechno, co se kolem toho odehrávalo a došetřit to tak, abychom mohli vlastně udělat závěry, které povedou k nějakým opatřením, tak abychom mohli docílit snižování ceny elektrické energie pro domácnosti a ceny elektrické energie pro firmy. Já bych si skoro myslel, že bychom měli, pokud nebude zřízena ta komise a neobjasní velmi rychle tu situaci, že bychom měli zastavit vyplácení dotací ze státního rozpočtu, možná na druhé pololetí letošního roku nebo pro příští rok. Ze státního rozpočtu doplácí daňoví poplatníci teď 11,7 miliardy korun do systému, o kterém v podstatě nikdo neví nic, protože je někde pod hladinou a možná, že tam skutečně došlo k nějakým trestním činům. Z tohoto pohledu prostě nemůžeme nechat zavřít vodu nad celým solárním tunelem a myslím si, že ta vyšetřovací komise je skutečně metoda, jak co nejrychleji rozsvítit nad tím, čemu říkáme solární tunel, a metoda, jak co nejrychleji dospět k tomu, abychom nalezli opatření, jak dospět ke snížení ceny elektrické energie pro domácnosti a pro firmy. Děkuji.